Zakopal pěkně, ty vole, tam. Pěkný, ty vole. Na něj. Tak. Jo, změna místa. Změna místa. Ryba jistá. Ryba jistá, přesně tak. A pere se chlapec, pere. Uzliny ještě nejdou. Ty piču. Nejde do toho zmrdem. Míčáky ho vytáhnu. Zvedni ten pruh, zvedni ten pruh. Ty krásný, dobře, dobře. Keď na tom chroupe, vole. Dobře si dává. Tak už ho sázu to. Tak. Soustředění lovce. Tak vlastně tam byl druhý. Ty piču. Dobře, dobře. My se na chvíli odmočíme. Piču. 10 minut souboje, ještě jsme ji neviděli. Ty piču. Že si snět aspoň ty špagety, vole. Hej, já to vyvrhnu, ale ty vole. Jak vyvrhnu? To je teda to šlůle. Zaber. Ty piču. Jebál, ten se s náma nebaví, chlap. Piču, tak ty by už dá. Tak to jo. Tak je pod housebotem, lehce. Ty král. Ale nemám. Ale jsme neviděli ještě. Počkej to, až uvidíš tu tlamu, jo. Co to bude za drobka? Tohle určitě. Lovec je unaven. 120 není určitě, lovci lítají špagety do kalhu. Jo. To víš, zaber. No? Drž ho. Trošku vystřídat, Michale, jak řeknu. To si musí prožít tohle. Já jsem mu teda přál samý nepěkný věci, ale... Ty kráso, ten jde. Bacha na ten pruh. Tak po 20 minutách boje jsme rybu ještě neviděli. 20 minut? Nemožný, víš, ale jo. Grande Siluro. Jo, si dává furt. 25 minut souboje, rybu jsme neviděli. Tak už konečně víš, co to je pácká obluda. Zlatý kolo ve Francii, jo. To jsem aspoň věděl, na čem jsem, ty vole. Ne, buď hodný. A furt si bere. Ty piču. Hele, Šáku, domluv mu, vole, zase. No, plachtu nevám. Viděl, ty král. Stříbrňák? Ne, ty, ovnedy ty stříbrný, vole. 30 minut souboje, rybu jsme ještě neviděli. Ne, ty král, to připadá jako před chvíli, jsem vlastně kdy. Soustřed se 20. A? No tak už se utne. Tak vidíme splávek. Aspoň něco, vole. Ty kráso té palice. Bacha mahák na hlavě, jo? No tak je to dobrý. Pojď sem. O tom vůbec neštuduj. Tu šňůru, Bacha, tu šňůru. Připrav se na další výpad. Tu šňůru. Máme ho v lodi. Totální hovado. Kámoška má 5,5 metru a tohle má... Bano. To má víc než 2, no. Břicho, hrozný. 80 kg víc. Máš svinovací, vole, metr. Já? No. Kde tak jste, no? Tak? No. Paráda. Super, chlapci. Dej mu hubánka. To panděrone, hele. 259 cm dílky. Dej s ním do vody, jo. Šťastný lovec. Je tam. Podívejte se na to břicho, obrovský.
Větší než ruka. To je dáreček. Tyhle to je bachor. Totální. Tebe mít jenom ale metra půl od bachoru. Neskutečná ryba. Neskutečná. Vem mi teda ještě, hele, vem mi teda, jo, už si schodil to foťák? Ještě zadu jako jsou odsazu takhle. Neskutečná ryba. Paráda. Šťastný lovec. Okay. Si uděláme víckrát. Vem můj s hlavou, zkusil. No, já zkouším, ale... Tak já jsem blíž, ale. Vylez si na špičku. Tak ho tady blíž, ale. Sebe vypadá malý, ale bude tam celý. Počkej. Ale překryč. Jak 200, Koukej na mě. jak 259 může vypadat malá. Oslík ho, já prosím tě. Tak Michal může vyhodit kopítka. No. No, a to si vím, že to ještě Tak. píchnu tam v ocásem. Jirka Hodil to tam zlatý. netrpělivě čeká. A zase to budu zabrat to je ho půl hodiny a vydám metr 40. Tady ukecaný Jarda. A jo. Já už jenom přihlížím. A jedinej Já už jsem úspěšný jenom- Michal. Já už jenom přihlížím Ten už jenom přihlíží. a čekám na vás. Ten má životní sen už splněn. No a tady moje maličkost. No tak dneska přijde další 100 kilovka. Do hodinky se ozveme znova.